Opět vás vítáme u pokračování našeho miniseriálu o zajímavých exponátech Městského muzea, které zatím nejsou součástí stálých expozic. Pane řediteli, co nám ukážete tentokrát? Jsou to opět předměty související s životem lidu, s životem venkovského lidu. Tři jsou předměty spojené s domácí výrobou nití nebo příze a jeden souvisí s polními pracemi. Tím bychom začali. Je to takzvaná kosa hrabice, která sloužila na sečení obilí. Ta kosa je právě zajímavá tím zařízením, co se mu tedy říká hrabice, a sloužilo k tomu, aby po každém seknutí se v podstatě vytvořila jedna hrst těch obilných stonků nebo klasů a aby po posečení spadly pokud možno do jednoho místa a byly tedy jedním směrem posečené a aby potom tedy šly snadno sezbírat, svázat povříslem do mandelů a mandely potom složit do panáku a potom tedy odvést do stodoly a uložit a vymlátit na podzim. Takže toto je kosa hrabice. Co je to za předmět, který teď držíte v ruce? To je právě jeden z těch předmětů souvisejících s domácí výrobou nití, podotýkám lněných nití, protože ještě mohou být vlněné, nebo mohly být vlněné nitě, takže lněných nití. Je to takzvaná vochlice, která sloužila na lámání vysušených stonek lnu a tímto způsobem se tedy ty stonky zbavily toho, řeknu, nepoužitelného pazdeří a zůstalo potom vlastně to vlákno, které sloužilo potom tedy na výrobu nití. Takže touto vochlicí se svazek těch lněných stonek protahoval jednou rukou a druhou rukou se tímto způsobem, řeknu, klapalo a tím docházelo tedy k narušení těch obalů těch stonků. Další předměty zřejmě také souvisí se spřádáním vláken. Ano, těmito dvěma předměty v podstatě vrcholila domácí výroba lněné příze, a sice je zde kolovrat a je zde přeslice. Tyto oba nástroje tedy obhospodařovaly ženy, byly to ženské činnosti domácí. Oba mohly být malovány nebo zdobeny, my máme tedy kolovrat nezdobený, ale mohly být malované do zelena, do červena různě. A vidíme, že i toto tělo přeslice je krásně vysoustruženo a dokonce je zdobeno vytepávanou kovovou takovou intarzí ozdobnou v podobě srdíček zde a potom zde dole v podobě nějakých vzorů neurčitých a vidíme, že právě i na soklu té přeslice, že právě tam je dvoubarevná, je tam dvojí barevnost, takže je tedy pravda o tom zdobení těmi barvami, jak jsem říkal. Takže na přeslici se nasadil, toto tedy je koudel, to není to lněné vlákno, ale tedy nasadil se na ní smotek potom tedy toho vysušeného lněného vlákna, zbaveného toho pazdeří a těch všech nepotřebných součástek. A ta hospodyně tedy seděla na stoličce, kolovrat stál na zemi a musela si trošku naslinit nebo navlhčit prsty a takovýmto, jako řeknu, pohybem v podstatě
už jako předpřipravila ta vlákna tedy do takové tedy podoby, do podoby silnější nitě a vlastně tedy ten kolovrat sloužil jako pravidelný a přesný naviják té hotové příze na člunek, řekl bych. Takže kolovrat máme funkční, zkusím to předvést. Zde se šlapalo a potom tedy jednou rukou právě ta žena tedy takhle mnula to suché vlákno lněné a navíjela v podstatě hotovou nit na člunek. Nevadilo, když se nit přetrhla, navázalo se a pokračovalo se dál, protože ty uzlíky v těch tkaninách, v těch starých nebo i v těch dnešních rukodělných mají takové své kouzlo a jsou celkem běžné.